What's up, Peter Ošvrá, dneska tady mám pro vás jednu hororovou hru, protože je večer a já jsem sám doma a není nic lepšího, než hrát hororovky, když jste večer sami doma. Jo, je to strašný. Ahoj, omlouvám se, ale budu doma později, než jsem předpokládal. Nevím kdy, ale zavolám ti, až přijdu domů. Promiň, Lindo, přijdu o něco později. Linda, já jsem moje manželka nebo něco. O, co to? Já jsem si myslel, že to je můj rozkrok. To jsou moje prsty. Jo, jsem unavený, protože jsem v kanceláři. Já jsem tvrdě pracující člověk. A je čas na to zkontrolovat, jestli už mám dodělaný kafe. Ono se dá na tu židli vrátit. Dá. Dobrý, tak já možná nikam nepůjdu. Ne, tam začala tisknout kopírka. Robertova kancelář. Ano, Roberte. Já vidím, že to je Robertova kancelář. Jednou, jeden den tady je a pak prostě přestane a zmizí. Divný. Proč tak divně chodí? Víte, jak jsou úplně potáci, jako už jsem zdrchanej tou prací. Proč jsem vlastně v bouřce úplně sám v kanceláři? Kafe. Měl bych se vrátit do práce. To bych měl. Protože každý rád pracuje v bouřce v kanceláři úplně sám. Webcom. Můžu se nějak napít to kafe? Ne? To když ho vyleju. Ne, nevyleju. Jo, tudy. Jsem ztratil cestu. Doběhneme, protože pracujeme rychle. Aha, on neumí běhat. Co to je? To, když jsem jako tohle napsal? Když jsem odcházel? Ne. Děkuju, že mě vidíš. Ne, už to zase tiskne. Mám propisku a nebojím se ji použít. Proti vám všem. Nebojím. Možná trošku, jo? Co to tiskneš? Hello. Roberte, nedělej si ze mě prdel a vylez z ty tiskárny. Dělej. Roberte. Ty dveře nebyly otevřený, že ne? Že ne? Já chci pryč. Ale asi se musím jít vyčůrat. Roberte, že jsi tady? Nejsi. Takže... Tady. Klíč? Klíč? Kdo by dával do záchodu klíč? Já ne. Proskoumáme ještě... Jo, to je Robertův klíč. Jasně, děkuju, Roberte. To ale ťák si vezmu, protože se při téhle hře asi posedu. Da-da-da-da... Ho! Ho! Fuj! Tohle mi nedělej, Roberte. Da-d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 a
Roberte, co tu máš hezkýho? Aj, slyším jí, jak ťuká na dveře, přichází blíž duch nebo ďábel, to já nevím, máš udělala hodně špatné věci. Děkuju, že mi to říkáš, Roberte. Hned jsem o poznání klidnější. To je tady to. Goodbye. Lampička, hned se cítím víc pohodlnějc. O. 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 Někdo zvoní. Někdo zvoní. Haló, kdo tam? Kdo zvoní? Já to vezmu. Ne, nevidíš mě. Kdo to byl? Kdo mě vidí? Kdo mě vidí? O, já se schoval. Jo, dobrý. Já si myslím, že tady takhle to můžeme přerušit a počkat pod tím
Schodem, teda stolem, ne? OK, Roberte, nezbýváme nic jiného, než se vydat tě hledat do týhle kancáře, nebo jít východem pryč, který je zamčený, protože mě drží v kanceláři. Co pak tu máme? CDčko, nemůžu si pustit CDčko nebo něco? Já chci domů. Já jsem zakop, to jsem byl já, to nebylo nic jiného. Prostě občas zakopnete a trošku kopnete do židle, to se může stát každému přece, ne? Ne? Hele, papír. Udělal jsem nějaký průzkum, záznamy jdou zpátky na stranu mojí mámy. Nemohl jsem tomu první věřit, ale pak se to z toho vyklubalo, že to byla moje great great, jakože prababička asi. A nevím, co chce, ale vím, že udělala nějaký fakt špatný věci skrz její život. A pamatuj si, světlo její slabina. Tvoje prababička byla Hitler nebo co? Co mě zachrání? Jídlo. Tak, hamburger! Já, víte co, já v této kanceláři možná chci zůstat, je tady jídlo. A je úplně zdarma a jenom pro mě a nemůžeme ho sníst nikdo z mých kolegů, protože my kolegové všichni umřeli a tam ta jeho prababička Hitler, nebo kdo to vlastně byl. No mám tady příbory. Je všechny zabila a je to nějaký démon, ale tím se přece nemusíme vůbec rozptylovat, ne? Co máme v mrazáku? Máme tam nějaký desert? Ne, mrazák nefunguje. OK. To je smutný. Co pak to máme tady? Koš, není něco v koši zajímavého? Není. Myčka na nádobí? Ne. Nějaký křupky? Ne, fakt bych tady měl asi najít nějakou baterku nebo něco, dalo by to smysl. Ale kde může být tak... Co to cvaklo? Se mi nelíbí. Co to cvaklo? Jdeme se podívat tady do té ofisy někam sem. Mob. A já bych za sebou i zavřel. Protože, víte co? Slenderman. Co je tohle? Kazety, starý počítač. Tady nic není. Tady nic není. Klikám jako pomatenej. CDčka nepotřebuju. Nemůžu vzít něco u klizejce. Nějaký úžasný stav. Jaký jsou vlastně ovládání, dělám to správně. Jo, jenom myš. Tu nic. Já bych si vzal ten hydrant. Nebo něco. Takže bude něco tady u šéfika. To je jasný. Nebo já nevím, jestli to je šéf, ale... Vypadalo to hezky, ta kancelář. Proč se pořád zvyšuje tepová frekvence? To značí něco strašně zlýho. Neříkej, že ani šéf tady nemá baterku. Nebo někdo, kdokoliv. Hide? Jak hide? Proč se to ukázal hide? Já se nechci schovávat. Můžu jít pryč? Ne, nemůžu. Můžu si vzít banán? Ne, nemůžu. Co je tohle za nespravedlivý život? Banán. Trošku jsem ťuknul do židle. To se občas stává. Proč jsem se schoval pod stůl? Proč? Mente! Neschovávej se pod ten stůl, to nepomáhá. Neříkej, že jsi to tady neschoval. Někam. Ďábel? Robert měl určitě nějaký... O kom to asi mluví, Robert? To jsem si jako předtím nevšiml, jo? Aha. O! Jak ty... Tam někdo buší! Tam někdo bušil! Schovat! Shit! Co to je za hru? Já ji nechci hrát! Já to nechci hrát! Zachraňte mě někdo! V kuchyni něco... Jo? To si ze mě nedějte... Balónek? Vážně? Ten tam nebyl? Proč se mě ta hra snaží vyschýzovat?
To něco bouchá. Proč se tam ten... Proč pomalu dojíždí? Jaký je smysl života? Já nechápu nic. Tohle... Koukneme se k tou balónku. Myslím, že ten balonek. A jdu do hajzlu. Fakt. Víš, co to jmenuje? A small horror game. To nebyl balónek! To nebyl balónek! Už nikdy nevěřit balónkům. Chce mě zabít nějaká paní, která je jeho prababička. A už je ve stádiu, že... Jde pryč! Ne! Ne, jo, já se mám schovat! Mám se schovat! Schovat! Zavři! Schovej se! Schovej se! Haló? Paní? Roberte? Jaký z toho plyne po naučení? Nezůstávejte přes čas nikde. Ani ve škole, ani v kanceláři. Nikde. To musí být někde nějaká tajná věc. Nějaká prostě... Něco tajného. Ne. Už zase ta tiskárna! Ne! Co pak potiskneš hezkýho dneska, Roberte? Teda ne dneska, teďka. Nevím, ty může tady někde být něco schovanýho. Já nevím, cokoliv, proč se mám schovávat pod stůl? Jo, máme tady Windows. Fakt, Roberte, řekni mi, co mám dělat. A nebo jdi do hajzlu. Proč je ten čuplík zavřený? To něco znamená. Nemůžu ho nějakým způsobem vypáčit? Tady? Check my drawer. Aha. The light is your friend. Díky, Roberte. Díky za pomoc. Děkuju, že mi tuhle tu poznámku dáváš už po druhý. Ale máme tady baterčičku. To je to, co jsme potřebovali. A flashlight. No batteries. Jo, super, žádný baterky. Určitě po cestě nebude žádná lékačka. Ne. A baterky byly tam v té místnosti. Buď to byly baterky nebo CDčka. Baterky budou buď tady u šéfa, nebo tamhle. Ale já si myslím, že tam to nejsou CDčka, ale jsou to baterky. Ne. Random klikání funguje. Ne. Co to je? Proč hraje ta hudba? Ne, proč hraje ta hudba? Přestaň. Proč hraje ta hudba? Nech toho. Ne, schovat se u šéfa, pod stůl k šéfovi. Schovej se. Co to sakra? Ne. Jo, baterku. A já je tady budu hledat strašně dlouho. Co to bylo? Jo, baterka. Kolik mám najít těch baterek? Proč ta hudba hraje? Prosím. Já nevím, co mám dělat. Ah!
Nekoukat se na ní. Ne. Je pryč. Schov se. Schov se. Schov se! Nevidíš to? Jsem schovaný. Jsem schovaný. Nevidíš tě. A šla do hajzlu. Někdy stačí slušně poprosit a poslat člověka do hajzlu. A všechno jde jak po másle. Už zas, už zas. To si děláš prdel. Ona prostě vždycky, když vylezu, tak začne hrát ta strašná hudba. A ona se nám... Proč to hraju? Prostě tam jdu. Schovaj se, schovaj se, schovaj se tam, schovaj se tam, schovaj se tam! Pokiaľ to viete, o! Nebyla tam baterka v tom květináči? Jo, je tam, já ji vidím. No jasný, jasný. Řekněme, že je poslední, prosím. Prosím. Ne? No tak to si naser. A už zase, už zase. Zas tam je ta ženská. Ona prostě nedá pokoj. Okej, na tohle to fakt nemám. Půl hodiny, tady teď fakt bez prdele, půl hodiny. Hledám tu poslední baterku a nemůžu ji prostě za boha najít. Takže pokud někdo z vás ví, kde tu baterku najít a někdo tuhle hru dohrál, napište mi to do komentářů, napište mi, kde jsem ji tak strašně moc přehlížel. A zahrajeme si tuhle hru třeba na livestreamu. Pokud nevíte, kde mám livestream, tak to je twitch.tv/men's channel. Můžete si mě tam nějak jakože uložit, abyste věděli, když tak, když budu livestreamovat. Ale já fakt to nemůžu najít. Už je skoro půlnoc a baterka nikde. Takže doufám, že to dohráme někdy na livestreamu. Pokud to někdo z vás našel, můžete to psát do komentářů. Pokud se vám to líbilo, můžete dát like nebo napsat nějaký komentář ohledně hry. Já vám děkuji, že jste se koukli a uvidíme se zase příště. Mějte se, čau.